Ladies and gentlemen, ty mě obrovskou ctí a narodním svátkem vás uvítat u unboxingu z vydavatelské edice Assassin's Creed Rogue. Je to taková z vydavatelské edice ve slušnosti, obsahuje pouze artbook a soundtrack a ještě nějaký pohlednice, tuším, na to moc nevidím se tady ten idiotský nápis, ale jak jsem už prohlásil předtím, tak na artbooky a soundtracky jsem docela uchyl, takže proč tak a ne. Navíc ten cenový rozdíl oproti standardní edici není moc velký, tak jsem si řekl, že si udělám radost. Tak, dalším dovolením se týká pomocí svého nože temnoty, zkusím vlámat dovnitř. A upřímně řečeno, tohle bude jako dostat se do kůřete letadla, nebo náslím se vlámat do TARDIS, protože ty... No, teďka něžně bych tomu neublížil. Jako, dobře, pořídit si zbratelskou edici a vyvrtat do toho pak nožem díru, to není úplně ideální způsob, jak začít unboxing, že jo? Tak, něžně, to nebyl něžný, ale... No, ano, přesně takhle se nedrží nůž. Tím, jak tady ostré jako svině, tak se tam neotevři se. Co se týká toho obalu, ten je docela rostomý, mně se líbí ten plástký kříž úplně vzadu, což je docela příznačný, protože tohle hra se jmenuje Assassin's Creed Rogue, ale měla by se jmenovat třeba Templar's Creed nebo něco takového. Pardon, Templar's Creed. Mám, že to vyslovuju dobře, já angličtina nejsme moc přátelé, ostatně jako všechny jazyky. No by the way, protože je to hra o templářích, jsem si vybral tohleto prostředí, který vypadá úplně přímo templářský, ani tady bych čemu čekal, že na mě vyběhne někdo s červeným křížem, ale to je detail. Hele, obsahově je samozřejmě hra. A teď, to proč jsem si to kupoval, no. Teď chápu, proč to bylo taky to bylo, protože ten artbook je z papíru, kompletně celý. Kuk. Z papíru. Dobře, zničit to, to je to mi. Zůstaň. Tak, soundtrack. Soundtrack nevím moc od něj čekat, ale je obsahově docela dosáhlý, takže bych řekl, že mám zase co poslouchat. Koordina, bonusový obsah, samotně ukázat nemůžu, ale pohlednice. Nože, a to je obsahuje úplně všechno. Já myslím, že to za ty prachy stálo, protože konec konců možno si zařádit trošku víc vzhledem k obsahu, to k tomu patří. A konec konců soundtrack, nesmám taky, jsem prostě uchyl, tak... Mám soundtrack, jo! A tím by svůj dnešní unboxing ukončil. A jakož je to templářská, měli by říct něco jako non nobis nobile, non nobis, seta nomenitura gloria. Ještě víte, co to znamená.